Milí laskavci, svět potřebuje hrdiny všedního dne a my děkujeme, že jste jedním z nich. Dovolte, abych vás tady pozdravil na tomto setkání laskavců a nadace Lilie a Karla Janečkových. Připojíme si na laskavost a přátelství a podporu a spolupráci a tu nejkrásnější možnou světě, co potřebujeme. Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. Je mi velkou ctí, že vás mohu přivítat v těchto nádherných prostorách, kde jsme se sešli k příležitosti ocenění laskavce pro rok 2023 a 2024. Vítejte. Letos je to již 6. ročník a já mám velkou radost, že právě já mohu provázet tímto 6. ročníkem, ačkoliv je zároveň i rokem posledním a je opravdu za čím se ohlížet. Já moc děkuju panu Janečkovi, celému tomu týmu a všem laskavcům, které jsem poznala a také těm, které jsem nepoznala a kteří na té planetě jsou a dělají ten svět krásnější. Děkujeme, velký potlesk. Paní Věra Doušová. Každý rok pořádáme víkendová setkání a já věřím, že tato tradice bude pokračovat dál. Já taky moc děkuju. Bára Růžičková. Přichází ten dlouho očekávaný okamžik, kdy na pódiu přivítáme všech 12 dnešních hlavních aktérů a to jsou naši laskavci. Vlastně bych jim všem chtěl popřát, aby byli taky laskaví sami k sobě a aby měli dostatek energie pro to pomáhat tam, kde třeba ty škatulky české legislativy selhávají. Ještě jednou moc děkujeme. Tlesk pro všech 12 laskavců. Děkujeme. Dámy a pánové, je mi velkou ctí, že 73. laskavcem se stává Karel Janeček. Velký potlesk! Moc děkuju, jsem opravdu překvapen, netušil jsem to, je to nádherný překvapení a možná nevíte, ale 73 je 21. prvočíslo, no. Takže to je úplně nejvíc, já jsem na to moc vděčný. Moc děkuju týmu za laskavce za těch 8 let, který věřím tomu přineslo hodně světla. Ta samozřejmě laskavost pokračuje, nikdy nekončí a to světlo je potřebný a je důležitý zvlášť dnes, takže my pokračujeme. A já vám moc děkuji za pozornost. Mějte se krásně.